Pro mě je 17. listopad nejkrásnějším svátkem i osobně. Je to svátek svobody, demokracie. Já a moje generace jsme si mohli splnit všechny svoje sny. Je krásné mít svobodu a demokracii, ale je potřeba je taky chránit. Je potřeba každý den zápasit do toho, aby jsme žili ve svobodě a měli kvalitní demokracii. Stovkám a tisícům lidí nebylo jedno, co se děje v listopadu 39. Podobně to bylo v roce 89. A ani nám dneska nesmí být jedno, co se děje, a je na nás, abychom dokázali zlepšit tu zemi a zase ji posunout k lepšímu pro naše děti, pro naši budoucnost. Svoboda a demokracie, kterou pro nás v roce 89 znovu získala generace našich prarodičů a rodičů, není samozřejmostí. A teď je hodně na nás, dvacátnicích a třicátnicích, naší generaci, abychom tuto demokracii udrželi zejména kvalitní.